celý svět přivítal myšlenku apokalypsy a vydal se jí s očekáváním vstříc. Mezitím se vám země rozpadala pod nohama. Ve stejnou chvíli u vás zuří obezita a hladomor. Jak to mám chápat? Včely a motýly vymírají. Ledovce tají. Řasy kvetou všude kolem. Kanárci v dolech padají jak hrušky a vám nic nedochází. V každý moment máte možnost lepší budoucnosti, ale vy tomu nevěříte. A protože tomu nevěříte, nedokážete ani změnit realitu. Myslíte na hroznou budoucnost a nakonec se s ní smíříte. Z jediného důvodu. Protože ta budoucnost si od vás nic nežádá. Dneska. Takže ano, viděli jsme ledovec, varovali jsme Titanic. Ale vy stejně držíte kurz a jedete plnou parou vpřed. Proč? Protože se chcete potopit. Vzdali jste to. A to není chyba monitoru, ale vaše. Máš 2 vlky a ti se spolu perou. Jeden je temnota a zoufalství. Druhý je světlo a naděje. Který vlk vyhraje? Ale díkejš. Dobrá, fajn, taky odpověď. Ten, kterého krmíš. Dobře,